A ještě ten žoubek umytej. Musíme ho umýt. To tam dá paní zubařka. Jo, umí ho. No, určitě. Kdybychom ho neumyli. Koukej, já ti něco řeknu o těch vírech. Kdybychom ho neumyli, tak ta víra by si ho nezala a nechala by ho, víš? Ona má radši ráda nejčistší, víš? Ona nemá ráda špinavý, víš? Když je špinavé, tak ho nechce. Nechá ho před. A když se člověk podívá před okno a třeba tam zůstat, protože oni mají rádi čistý, víš, šoub. A kdyby jsme na něho nezapomněli, dali si by co šem, tak já bych si ho vyčistila, umyla, dala bych si ho před okno, víš? To tak budu dělat, víš? Jo, teď ho tam dá paní zubařka, když jsme ho tam nechali, no. My jsme ho tam prostě říkali, protože mě bolel žoubek, že? Tak oni mi ho vytrhli. A Telka tam nechtěla, protože slyšela, jak brečí, že? No, to je pravda. Ona by nechtěla, že? Protože ona ví, jak to bolí, že? Ale to dneska nemá žádný nemocný zůbek, tak jí nemusí. Kdyby to bylo úplně nejvíc, že? No a jak to bolelo? Moje? Víš, já teďka už nevím, víš, já už maminko fakt nevím. Tak to je dobře, viď? Byla jsi statečná? Byla, že? Velmi. Ale jenom to nevím, že jsem brečela, že? Ne. Jenom totiž, jak mě to bolelo, že? To tehání, když někdo tehá, tak to bolí, že? On ti to jenom vyvětal, že? Vyvětal ten žoubek v prdí, že? Jenom vyvětal. Mě ho škubali. No. Že? Jo. To by vyvětal, že? To by je neškubal. Ne. On to nedělal rukama, že? Ne. On jenom vyšel tačku do ruky a vyvětal, že? Ale mě škubali. No ale vydržela jsi to. Škubali mě, že? Jo. Tobě ne, že? Tobě jenom vyvětal, že? No a proč ti ho teda škubali? Protože jsem tam měla špínu. Víš? Když má někdo víš, proto mi ho škubali, protože já jsem tam měla špínu a když někdo člověk tam má špínu, tak to bolí, víš? Ale když tam někdo nemá špínu, tak to nebolí, jenom když to má třeba zakřívený, tak třeba taky. Aha. Víš, ale jde. A proč ti ho tam nenechali? Protože kdybychom ho tam nechali, tak by dál bolel. Aha. Víš, kdyby my ho tam nechali, tak by úplně nejvíc bolel. Víš, furt. A kdyby ho vyvětali, tak už by nebolel. Víš, ten žlobivej. Aha. A kdyby mě nebolel, tak to by nevytali. Víš, tenhle byl žlobivej žloubek. Víš, tak my ho vyvětali, aby byl pryč a pak, víš, proto mi ho vyvětali. Aha. Víš, kdyby si ho tam pořád měla, No. tak by tě pořád bolel. Aha. Víš? Tak to bylo lepší takhle. Kdyby ti ho vyvětali, tak už by si tam neměla ten žloubek, ale to nevá, protože by ti naložil nový. Víš? A tobě? Mě naložil. Tobě ne? Ne, že? Až budeš mít ještě víc, že? Asi. Jako roku? Třeba, že budeš mít. Koukej. Ale budeš mít Jo, tak to bylo asi 150. Tak. Až budeš mít takhle, tak třeba to ti vypadne žoubek. To určitě. Třeba a pak
pak budeš mít nový, víš? Mhm. Mně nevypadl. Mhm. Ne. Víš, oni mi ho vyvětali. Víš, kdyby mi vypadl, tak to znamená, že mi vypadne na zem. Aha. Víš, mě nevypadl. Já jsem měla pořád všechny. Až budu mít třeba tak, No, trochu, tak mi třeba vypadne. to je pravda. Víš, když má člověk tolik, tak ještě ne, to musí být víc. Aha. To je pravda. A to nebylo mě. Už je spustím třeba žoubek. Víš? Aha. Já ještě nemám tak tolik, jak to jabloňa, víš? Až budu mít víc, tak mi asi jeden vypadne. Ale já ti něco řeknu o žoubku. Pověď. Koukej, kdyby vypadl na zem, tak to znamená, že mi vypadl, víš? No. A kdyby mi nevypadl, tak to znamená, že nepadá. Oni mi ho jenom škubali, víš? Aby mě nebolel. A kdyby spadl, tak my bychom ho viděli. My bychom tady neviděli. Viděla jsi tady, že by mi spadl žoubek? Ne. Tak to znamená, že mi škubali, víš? Ven. Mhm. A kdyby mi vypadl, tak to bychom viděli, víš? Tady nikdy nevidíme žádný vypadčí žoubek. To nevidím. Víš? Mhm. A kdyby to byl, tak to znamená, že je třeba tvůj nebo můj. Víš, kdyby byl veliký, tak je tvůj. Kdyby je malý, tak akorát je můj. Víš? Mhm. To by si viděla, kdyby padal. Jo. Víš, ty jsi ho teďka neviděla, protože žádný nespadl. Ale kdyby spadl, tak to by si ho viděla. A kdyby byla ještě na zemi, tak to už by si dávno viděla. To je pravda. Nebo věděla. Ale tady už žádný není, takže oni mi ho škubali, víš? Jo. Ven. A kdybyš to viděla, tak to znamená, kdybyš udělala velký, tak to znamená, že je tvůj. A kdyby je tak akorát, tak znamená, že je můj, víš? Ale vydržela jsi to dobře, že? Oni mi ho totiž škubali, ale žádný mi nevypadl. Já ještě musím mít víc roku. Třeba takhle a ještě tak. Jo. A ještě tak, nebo tak. Vidíš, takhle. Tak to jo. Co děláš? Nic. Ty mě otáčíš, že? Že jo? Jo. Tak se to dělá. Zase mě otáčíš.